Takže co k tomu říct, výhra 2-1, pro golmana si fajn. To pro golmana fajn, tak dva body super, ale myslím si, že jsme dneska mohli mít 3. No. Na druhou stranu dvě třetiny jste byli lepší, ta třetí třetina už to nebylo ono. Jo, mně to přišlo takový utkání, jako co nás budou čekat baráži, že si myslím, že takhle nějak by to mohlo asi vypadat, že budeme přehrávat a oni budou jenom čekat na breaky a na ty svoje šance, takže myslím si, že dobrá taková příprava. Ty druhý zápas po návratu, po tom zranění, takže jak se cítíš? No, cítím se dobře, ale řekl bych, že jsme hodně zlepšili obranou fázi hry, takže kluci mi hodně pomohli ty dva zápasy a na naše poměry, co letos jsme tak nějak bránili, si myslím, že to byly výborně odbráněné zápasy. Je to fakt znát, jo? Že ta obrana že funguje jinak? Nebo jak bys to třeba popsal, co tam je jinýho, než když jsi se loučil vlastně s brankovištěm před zraněním? A tak vyloženě nechodíme napadat, aby jsme někde propadali a myslím si, že ty kluci snaží se prostě blokovat ty střely a pomáhat mi vzadu s dorážkama. Prostě zlepšilo se to vzadu, no. Taky prostě místo 10 gólovek v zápasech je třeba 5 nebo 4 a hned máme větší šanci vyhrát. No. Co teď teda tomu stojí, jak najít tu pohodu? I takovýhle zápasy, i takovýhle výhry asi tomu pomůžou, i když samozřejmě jako už asi nevydrápete na 12. místo, ale je fajn se naučit vyhrávat. No, tak ještě to nebalíme úplně, protože těch zápasů ještě je, sice bychom museli mít hrozný štěstí, aby jsme se tam dostali, ale teď ty zápasy jako budou a my potřebujeme se dostat do nějaký takový pohody prostě a ne, aby jsme jenom prohrávali a pak šli s tím do baráže, no, takže. Asi pro golmana možná dobrý, aby se v tom playoutu hrálo co nejvíc, nebo nejdýl o nějaký body, aby ty ostatní dva týmy třeba to nezabalili a vlastně pak by tě to ani pořádně nepřipravilo. Tak je to otázka, jak je tam bude rozestup vlastně a s čím do toho půjdou ty týmy, které budou jakž tak zachráněny, jestli je šanci mladým klukům nebo takhle, ale uvidíme, my musíme furt naplno a nic nevypustit a nás to důležitý asi teprve čeká.